No do prdele. Noční hlídači, kde pak jsi? Ty se mě ani nedotkneš. O kurva. Až s tebou skončím, tvoje tvář bude vypadat jak rozmáznutá brambora. Jo? A jako co? Vím, že si se mnou zahráváš. Kde je to dítě? Kde ho schováváš? OK, tak zatím šťastnou cestu. Dobře, podíváme se. Nebylo tu žádné dítě. Zkus to podruhé. Vím, že si se mnou zahráváš. Kde je to dítě? Kde ho schováváš? Vole, já nevím. Prostě Freddy je za tebou. Freddy? Ahoj. Ahoj, Freddy. Ahoj Freddy. Ahoj, noční hlídač. Freddy, nemluv na něj. Je to to je strašné. Freddy, on tu někde schovává dítě, ale nechce mi ukázat kde. Víš, co to znamená? Nebudeme mít narozeninovou oslavu, Freddy. Ne! Ano, musíme ho najít, Freddy. Bude chtít narozeninový udělám, co bude v mých silách, pan. Přestaň číst fanfikce, matou tě. Začínám si myslet, že tu žádné dítě není. Prostě se budeš muset podívat pořádně. To je ono, Jdu dovnitř, ale prvně se ujistím, jestli tu vůbec nějaké dítě je. Tahle práce je totální vtip. Co si kurva zač? Ahoj. Tohle je moje šance překvapení. A mám tě. Au. Dostaň páčidlem, Díky, Foxy, za páčidlo. Foxy, co to Nevím, prostě se nudím. Spring tepe. Co? Slyšíš to? Když se víme...